Už viac ako pol roka som sa s mojimi kolegami zo zahraničia venovala písaniu článku o hnutí Tvorivá spoločnosť a Alatra. Predtým, ako tento článok vyšiel tento týždeň, tak som bola predvolaná námestníkom Žilinského krajského prokurátora Martinom Kováčom v trestnej veci pre zločin založenia, podpory a propagácie hnutia smerujúcemu k potlačeniu základných práv a slobôd. Napriek tomu, že som bola predvolaná ako svedok, pýtali sa ma otázky najmä na moju prácu, na to, ako postupujem, ako si vyberám svoje zdroje, kým som platená, kto si o mňa objednáva články. Pýtali sa ma ďalšie manipulačné a sugestívne otázky, ako napríklad, či si uvedomujem, že moja práca môže ľuďom ničiť životy, či si uvedomujem, že citovanie facebookového príspevku polície je vlastne len citovanie osobného názoru admina vtedajšieho pána Puchovského a podobné otázky. Používali slovník Tvorivej spoločnosti, pretože sa ma pýtali na antikultistov, pýtali sa ma, či s nimi spolupracujem, či som sa s nimi kontaktovala a tak ďalej. Pričom antikultizmus je slovo, ktoré používajú práve tieto hnutia, o ktorých sme písali, na nálepkovanie ľudí, ktorí o nich kriticky informujú. Ahoj, vítám vás tady u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt. A dneska pokračujeme v sáze o sektě Alatra, kterou probíráme už přes rok. A o který teďka konečně novináři na Slovensku a podobně zjišťují, co je to vlastně zač. Jaká neuvěřitelná, ruskem financovaná mafie to je. Jak neuvěřitelně vlastně docela domyslnou hybridní válku tahle ta sekta vede a kam to brzy povede, protože se tahle sekta infiltrovala docela vysoko. V minulém díle jsme mluvili o paní Pavlaninové. Myslím si, že brzo asi vyplujou najevo další lidi. No a je neuvěřitelné, že k tomu případu přibyli i další novináři, protože reportérka institutu centra Jana Kuciaka Karolina Kirypolská byla 10. října vypovídat před orgány činnými v trestném řízení. A to kvůli článku o aktivitách občanského sdružení Alatra, tvůrčí společnost, zveřejněném 8. října. Jenže k výslechu ji předvolal, no to tady vlastně ještě není, a prosím vás, to zjistíte. Výslechu ji předvolal náměstek Žilinského krajského prokurátora Martin Kováč, že ten stejný, co u nás, ve stejném případě, kde Cirokovou. Institut centra Jana Kuciaka považuje výslech své reportérky v pozici svědka za snahu o zastrašování investigativní novinářky s pokusem odradit novináře od práce na tématech a otázkách státní moci. No, tady je prostě celé to vyjádření, kdy ona vlastně i vydala, tady popisuje, že to bylo šikanózní docela a že tam byly zvláštní připravené otázky, které byly manipulativní a sugestivní, jsem si taky užíval. Mimo jiné zazněly dotazy na antikultovní hnutí, osobní majetek reportérky a dotazy na její práci a zapojení do přípravy příběhu. Oni tam v tom videu říká, no já vám to video sem hodím, abyste ho viděli, jo. Budete ho mít vlastně na začátku asi tohohle videa, to bude nejlepší. No a já jsem si říkal, pojďme se podívat, děje se toho hodně. Jo. Já vlastně nechci pokračovat teďka v konkrétní investigaci toho, co se tady okolo toho děje. Protože teď tu investigaci převzali novináři a oni jsou jakoby v tomhle hodně lepší, zkušenější, mají na to lepší prostředky. Takže já jsem rád, protože můj úkol není od toho, abych já to celý takhle nějak řešila, zastřešila nebo něco takového. Můj úkol je prostě jenom to, že já ty věci musím najít, tyhle ty sekty, a nějakým způsobem dosáhnout toho, aby se tím někdo zabýval, kdo je na to lepší než já. Jo, já nejsem žádnej světoborný hrdina, který to tady může jako celý zachránit. To zapotřebí jsou ti lidé, kteří už tady jsou a kteří jsou dobří. No a jsem si teda promýšlel, co by se vlastně dneska měl natáčet, takže tu investigaci teďka nechám vlastně primárně jim, ale pokusím se vás hezky informovat o tom nejdůležitějším, co se za poslední dobu děje. A konkrétně dneska chci přečíst článek nebo kus minimálně článku týhle ty paní. Oni, prosím vás, pozvali si tu paní na výslech, sice ona tam byla jako teďka, jak to vypukla ta kauza,
2 dny po tom článku, ale ona byla na ten výslech pozvaná prej ještě dřív. Což je nesmírně zvláštní, že ji vlastně pozvali na výslech ohledně článku, který tehdy ani nevyšel. Ve chvíli, když dostala to, když jako plánovali to předvolání. To přijde docela zajímavá spojitost. No tak podívejme se. Tohle to sepsala teda ta Karolína Krypolská, Michal Frank a Mezinárodní tým novinářů. Tak. Náboženské hnutí Alatra s rysy sekty a proputinovskou retorikou systematicky šíří dezinformace a pseudovědecká tvrzení o změně klimatu, například prostřednictvím projektu Tvůrčí společnost. Ministerstvo vnitra upozornilo, že postoje hnutí mohou podkopávat demokratické hodnoty a polarizovat společnost. Investigativní centrum Jana Kuciaka v rámci projektu Firehouse of Falsehood identifikovalo několik slovenských firm, které hnutí podporují. Březňanská taneční škola Tanečková měla nedávno den otevřených dveří. Před budovou nedaleko řeky Hron vítali návštěvníky kotníky souboru, asi tanečníci souboru, pravděpodobně žákyně základní školy, které rozdávaly dětem balonky. Ve vstupní hale školy byl ještě jeden balonek, modrý. Bylo na něm vidět logo osmičky v trojúhelníku, ležaté osmičky, umístěné v kruhu a pod ním nápis Tvořivá společnost. V poličce nedaleko jsme našli i vizitky se stejným nápisem a odkazem na webovou stránku. Program otevřeného dne taneční školy otevřela její vedoucí Lenka Špiriaková, členka hnutí Tvořivá společnost. Po krátkém projevu přichází první ze tří představení, které si žákyně Tančekové připravili. Svět, kde hladu a válku není, války není. Svět, který nezná žízeň. Svět, kde každý kráčí vpřed. Svět, kde se nikdo neohlíží zpět. Zní z reproduktoru píseň, na kterou dívky tancovaly. Její slova odráží narativ hnutí Tvůrčí společnost. Na YouTube jsme našli píseň, písnička Svět, přičemž v pravém horním rohu videoklipu se opět objevilo logo hnutí a video zveřejnil účet s názvem Tvořiváci. Jsou oni, protože ty původní jim smazali, že jo, když prostě byly ty zásahy. Je tak zřejmé, že myšlenky organizace, na kterou upozornilo ministerstva vnitra, se dostalo i k dětem. Šéfku Tanečkova, Lenku Špiriakovou, jsme kontaktovali telefonicky a e-mailem, ale odpověď jsme nedostali. Vedení Alatra, mateřské organizace Tvůrčí společnosti, tvrdí, no teďka je tady nějaký jako popis, jo. Teď přichází. Luigi Corvalia, člen Evropské federace výzkumných a informačních center o sektářství, FECRIS, si myslí, že hnutí Alatra má znaky kultu. Proto proti němu jedou, proti tomu FECRISu. Jsou jimi existence vůdce, jako přísně jako uctívanýho, používání těch zakládajících náboženských textů, vytváření specifické terminologie, eschatologie, teologická disciplína zabývající se smrtí a posmrtným životem, zahrnující také apokalypsu se sopečnými výbuchy a záhubou, v níž lidstvo zachrání jen sjednocený svět. Podle mého názoru je to konspirační teorie spirituální povahy s obskurním pozadím, ze kterého se zrodil kult. Dodal Corvalia pro naše kolegy ze slovenského portálu Oštro. Slovenská informační služba neustále monitoruje a vyhodnocuje potenciální bezpečnostní rizika ohrožující zájmy České republiky, avšak z důvodu existence zákonné překážky se nemůže vyjadřovat k tomu, zda nějaká osoba či subjekt je či není objektem zpravodajského zájmu. Odpověděla na naše otázky o rizicích hnutí a postupu tajné služby mluvčí SIS Zuzana Morávková. Jasný. Mašinérie na výrobu dezinformací. Teď je tady něco o tom, kde jsou ve světě a tak dál. Ukrajinská kontrarozvědka tvrdí, že Alatra vytvořila síť médií, online zdrojů, telegramových kanálů a tiktokových účtů, přes které zveřejňovali svoje propagandistické příspěvky a videa, ve kterých šířili prokremelskou propagandu prostřednictvím myšlenek takzvané tvořivé společnosti. No a teď oni přichází, počkejte, tady je právě dobrý, jak oni, je to docela dlouhý článek, takže proto ho nemůžu číst. Oni jeli, prosím vás, dokonce na tu domašu. Tady, to si přečteme. Institut centra Jana Kuciaka navštívil apartmány v rekreační oblasti Dobrá u vodní nádrže Domaša, kam prý Igor Danilov dochází z nedalekých Hanušovic nad Toplí. Za takzvanými nebeskými ptáčky, ženami, které podle učení sekty přinášejí světu kosmickou božskou sílu a některé z nich vystupují ve videích. To
To mě zajímalo, jestli tady nezmiňují, jo? Že orgie, OK. Asi radši vymazali, aby nebyli žalovaní. V momentě naší návštěvy kurýr zrovna doručoval zásilku na ukrajinské dívčí jméno. Z penzionu vyšly tři dívky ve věku asi 20 let. Vzpomeňte, že oni už tam tak 2-3 roky jsou. A ještě předtím je měl nějakou dobu už u sebe na Ukrajině. Za zásilku platili v hotovosti. Na otázku, zda se v penzionu nachází pan Danilov, odmítavě pokroutili hlavou. Apartmány jsou podle nich obsazeny a nedostupné pro veřejnost. Celý pozemek mají v pronájmu. Místní obyvatelé o apartmánovém domě nic nevědí, protože ženy z něj téměř nevychází. Apartmánový dům zřejmě nedávno prošel rekonstrukcí. Jo, jo, jo. Parkovalo před ním více než 10 osobních aut. Většina s ukrajinskými značkami, ale byly mezi nimi i vozidla s rumunskou, rakouskou i slovenskou registrací. Danilova se nám tam za stěnou nepodařilo a Jabločkinová na žádost o komentář neodpověděla. Tak, teď je tady zase něco o nich. A pozor. Archivní verze webové stránky tvůrčí společnosti, tvořivé, ukazují, že mezi lety 2021 a 2023 měla více než 160 podporovatelů a z toho 17 bylo ze Slovenska. Co se týče i nějakých firm. Jo. Firmy, které v minulosti na stránce tvořivé společnosti byly uvedeny jako partnery. Kromě těchto 16 společností s jejich logama se tam nacházely i slovenské Radio Truck. Neznám. Jedním z podporovatelů byl například bratislavský cykloobchod Chili Bike. Firma měla v roce 2022 na svém webu reklamní banner tvořivé společnosti a recipročně mělo hnutí uvedené firmu jako jejího podporovatele. Není to spojeno s naší firmou, ani, ale se mnou, řekl majitel obchodu. Když se věnoval tomuto hnutí, dostal možnost se zviditelnit na jeho stránce. Nebyla to nevím jak velká reklama, že bychom z toho profitovali. To vůbec ne. Bylo to naprosto bezplatné. Nikdy jsme nedávali žádné peníze, ani od nás žádné peníze nechtěli, říká majitel obchodu. A dodává, že to bylo prostě jenom reciproční, aby se obchod zviditelnil. A na druhé straně lidé, kteří nebyli omezáni s takovou možností změny ve světě, se podle něj mohli dozvědět něco nového. Proti té organizaci absolutně nic nemám. Tak nejsem vůbec s nima, ale tak jako vyměňujeme si plakáty na webovkách a mám plakáty ve svém obchodě, ale nemám proti nim nic, ale nejsem s nima nějak spojený vlastně ani. Reklamní předměty tvůrčí tvořivé společnosti jsou také stále například ve fitness centru v Humenem. Jeho majitel nám potvrdil, že od tvůrčí společnosti nedostávají peníze a ani oni za reklamu na webu hnutí neplatí. Nepodporujeme tvořivou společnost ani nezdílíme na sociálních sítích, ohradila se společnost Hirudoterapie, která byla na historickém seznamu podporovatelů. Oficiální stanovisko firmy Mobake je, že se nepodělí na aktivitách tvořivé společnosti, odpověděla zase další firma na seznamu. Jeden ze tří spolumajitelů je ale stále ještě podle Facebooku aktivním dobrovolníkem hnutí. Členem výboru sdružení Alatra je Josef Fábry, majitel vydavatelství Bílý Lotos, který patří mezi firmy propagující tvořivou společnost. No, jim tisknou ty knížtičky, že jo? Fábry podporuje hnutí na svých sociálních sítích. Jeho vydavatelství nabízí 21 knih, začínají na částce 1,8 euro a nakonec jdou až k 10. Většina knih přímo podporuje Alatru nebo tvořivou společnost. Firma loni utržila 50 000 eur a na otázky neodpověděla. Také firma předsedkyně občanského sdružení Alatry Slovensko, Renaty Polákové, na webové stránce s alternativní medicínou používá odkazy na stránku tvořivé společnosti. Reportéři institutu navštívili její kancelář, která má také na vstupních dveřích vyvěšený leták. Oni jsou ještě jak výpaka vždycky, že to všude vyvěsí, jako ta Pavlaninová. Její stanovisko se nám nepodařilo získat. No a teď ten závěr děsili, že ho lobují v USA. Když ruské a ukrajinské orgány zahájily řízení proti Alatra, Ellen Edgar Chalakian, jsem myslel, že Egon, jeden z klíčových členů, označil tyto kroky za konspirační praktiky a oznámil, že hodlá bojovat proti tomu, aby byla Alatra označena za náboženský kult.
Obvinil také Evropskou federaci Center pro výzkum a informace o sektářství, FECRIS, ruské bezpečnostní služby a moskevský patriarchát, že jsou zapojeny do spiknutí. V polovině června 2023 Čolakian zaregistroval mezinárodní veřejné hnutí Alatra na americké ministerstvu spravedlnosti a oznámil roční rozpočet na lobování ve výši 150 tisíc dolarů a svůj roční plat 8 tisíc dolarů. Jeho lobbystickým cílem je zaměřit se na zrušení označení náboženský kult, které na Alatru uvalila ukrajinská a ruská vláda. Podle pravidel registrace zahraničních agentů jsou v USA náboženské nebo vědecké aktivity osvobozeny od registrace. V červenci se Čolakian zaregistroval i jako lobbysta v americkém kongresu. Ovšem tomhle jsem vám právě natáčel poslední týdny, měsíce. To jsem fakt rád, že to konečně někam jako vyšlo, že to někdo zjistil jiný, prostě, že na to jako došlo. Tak šílený prostě, co se jde. No a registroval se jako lobbysta v americkém kongresu za účelem potřeb nouzového plánování vzhledem k vlivu nenapravitelného geofyzikálního stavu země na civilní a národní bezpečnosti. Pokročilého výzkumu geofyzikálních jevů a ochrany vědců, no určitě, a dobrovolníků Alatry. Jo, vědců Alatry, takhle, ne vědců, vědců Alatry. Před nepřátelskými zahraničními vládami. To takhle jediný. Chtěl také identifikovat volené představitele, kteří aktivně monitorují otázky zahraniční politiky USA a Ruska. Nyní jeden z podporovatelů Alatra a tvořivé společnosti Robbie Wells kandiduje v letošních volbách do kongresu jako nezávislý. Jo, to je ten skvělý týpek, který má video, já už jsem ho musel párkrát dával, kde on měl v těch volbách úplně It's time to purge, je čas na očistu. Přímo jako z toho filmu a do toho hrála ta hudba z té očisty okolo a ta sirena. A měl tam prostě, že je čas na očistu, no, it's time. No, já se těším hrozně ještě, až teda zjistí všichni, že dokonce pan Čolakian a Alatra se infiltrovali dokonce, nebo jako dostali dokonce až k papežovi, že dokonce se s ním mohli vyfotit, dostali se nějaký ten banket tam, to zařídil 100% taky Massimo Introvigne a tuhle ty lidi z Cessnoru, který mají napojení na katolíky. Cessnor je samozřejmě tím jako ústavem, který už od roku 2022 a hlavně v roce 2023 začal tuhle tu kampaň. Antikult, fekris, racirs, všechno tohleto. Ta retorika, kterou má Alatra, tu převzali od nich. A to jsou prostě dlouho známí kultovní lobbysté, napojený na Berlusconi, napojený prostě dřív teda v začátcích a prostě postupně napojený na různý prostě lidi a mafie a kmotry, dostávají od nich peníze za to, že obhajují sekty. A spolupracuje s nima také náš největší český odborník na sekty. No tak jo, já samozřejmě nejsem. Myslím tím pana docenta. No tak jo, helejte se, tohle to byl článek, doufám, že se vám to dnešní video líbilo, je to vlastně jenom takové shrnutí. Já prostě nebudu teďka do toho nějak jako prostě tlačit nebo tady zveřejňovat svoje narrativy, já nevím co všechno. Ať se ta bouře jako prožene vlastně to, co zjišťují novináři, já vždycky jenom jako čumím, co se vůbec může tady dít taky, co se děje i v tom případu, protože samozřejmě jsem z tohohle nevěděl, že tady ještě si předvolali někoho dalšího a dalšího a dalšího. Jako věděl jsem, že těch lidí je hodně, ale teda třeba tuhletu paní jsem vůbec netušil, že by si mohli povolat. No tak jo. Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo, děkuji vám moc a v popisku máte odkaz na můj blog, kde vlastně popisuju, jak poslední rok pátram po sektách a najdete tam taky možnosti, jak podpořit tenhle channel a vlastně investigaci, kterou tady dělám a která, jak vidíte, tak aspoň z nějakého dlouhodobého hlediska má nějaký smysl, protože sice to trvá dlouho, ale nakonec aspoň nějaký z těch informací jako se dostanou na veřejnost. Tak jo, děkuji vám moc a mám vás rád a děkuji, že jste dokoukali toto video.